Děvčata, dneska vám ukážu, jak budu namáčet utěrky přes noc agentů. A zítra, jak vyperu a budou suchy, tak vám ukážu, jak vypadají prostě vypraný. Už jsou to starý utěrky, flekatý. Tak jdem na to. Tady mám v kyblíčku daného agenta. Ten kyblíček se dá koupit na Euroně za 39 korun. Dám dvě odměrky. Takhle do kyblíčku. A teď vezmeme 2 litry, protože na litr dávám jednu odměrku, takže vlastně tam budu mít 2 litry, tak jsem dala 2 odměrky a teď tam naliju vařící vodu. Teď vidíte, jak agent pracuje. Zamícháme. Teď do toho nahážeme utěrky. Vidíte, jak už to teď pění. No a teď to necháme nejlépe přes noc, radši do umývadla, protože to může být hrnečku vař. A nechám do rána a zítra během dne vám ukážu, jak budou utěrky krásně vybělený a čistý. Takže děvčata, dobrou noc.